to lidi, tady je Michal a Zekir. Čau tě. A vítáme vás u dalšího dílu Let's Buildu. Tyhle ty dva díly nahráváme hnedka po sobě. A jak jistě jste poznali už z věcí, co držíme v ruce, tak zase budeme pokračovat tady se stavbou stromu. A my Zekir si to už malinko jako mezi natáčem jiným připravil. Ten strom, takže já dodělám tenhle ten jeden, co je jako ve předě, Zekir dodělá ten vzadu a potom uvidíme, jak nám vyzbude čas a Zekir říká, že potom třeba vzadu u fontány ještě udělá nějaký lavičky. A to tady v tom mini projektu nebo ministerie Let's Buildu udělá si všechno. Ne? Mhm. Tak jo, čili asi pouštní stopky, pořád máme neděli, 12. července, teď je 3:30 večer. No, večer odpoledne. Tak jo, a já to dotávám vystavit. Regora už je večer. Ale... 4. Tak to chodí spať, prostě je... 9 hodin a on už prostě to už je pri něho tak 12 rokov, viete to. Nepochopíte. Ale, prosím tě, nepopisuj svůj osobní život. Já jsem hovoril o tebe. No já ti říkám, nepopisuj svůj osobní život. Vy se na čo pojedal, ne, že nič. Co jsi řek? Nič. To bojíš? No. Nevím čoho, ale... Maz je... Koliko to je 4? No 4 vysoký. Jakoby s tou základnou s tím podkladem pod korunu. Ty kecáš, vole. To se bys počítat. Musel bych sem umět počítat. A to není můj problém. Ani můj? Máš nějaký? To učitelka? Za co jí platí? Nevím. Jaký ty děláš? Co? Já ti to děláš takhle jako by od středu. No. Pohoře, to děláš blbě. Ti dám blbě. Už bych ti to musel zničit. No, a stavil by si znova. Ti dám znova. Zase to vysral, protože jsem si ještě robit lavičky. Možná by to bylo lepší, aby si to tady nekurvil. Já to robím dobré. Ticho tam vzadu. Tady vzadu. Tak vedla. Si pamatám raz, môj sused bol opitý, išiel po ulici, si spiel mandrinka, drinka. Hm? A jak to dopadlo s ním? No je. Ja som pozeral telku, naraz mandrinka, drinka. Som sa pozeral na okno, a on tam išiel a zo strany na stranu. Nevadí. Nevadí, tak každý má slabší chvilku. Tak když má skoro furt. Držu mu. Tři. Jak to jde? Dobré. Jo. To když tak můžu s těma lavičkama, protože to vypadá, že budeme mít nějaká stejnou hotovo. Hm. A jak se nám představuješ ty lavičky, dolů, nahoru? No tak dole, nevím, či to tam viděl, to je tak věš krivo. Tak dole. Asi bylo okolo. Mhm. O tom dole jako nemáš kde dát, chápeš? Jo. Chcem vidieť nejako okolo tej fontány, kde to je trošku rovnejšie. No. Lebo som také isté lavičky, ako sú tu v tej relax zóne asi. Jo, tak. Kone, aký iný by si tam chtiel dávať? Hm.
Jako myslím drevo a to. Jo. Tu farbu dřeva. Ty Dark Oak, to jsou ty Dark Oak, ne? Tak ty stroj byl pěkný, to bude pěkný. Počkej, to je to už 4 stále, ne? Co? Že to je 3? Je to, poprvé je to 4 a potom to je po 3. Aha, no, vlastně hej, no. Aby to vyšlo. Ukáž? Jo, po 3. Jednou, po druhý. 4x3 to vlastně. Potom. Takže dýka stavíš po druhý, takže potom ještě 2x. 3. Ne, tady už ne. To je takhle, že hustě, když se pám takhle dolů, prostě jak mám přes fancy grafiku. Jakou máš teďka ty? Já mám fast. Chci tu zapnout fancy na tu chvilku. Ty vlastně máš stejně ten jiný texture pack. No, já jim toho nevidím přes to. Ne. Ne. Tak si jíš zpátky to fast. Tak mě na fancy jde v pohodě, takže. A jo. A mám tu fázi, nevím prečo. My to jsme vlastně měl, my jsme točili včera, tu průzkumnu, jak si tam přepnu. To vím, jestli to přepnu, že se ti to sekal, si říkal, zkusíš to fast a pak ti to bylo trošku líp. No vlastně, hej, to včera. To je jedno. Nevím, jestli jsme točili včera, nebo už předevčírem. Včera. No. Jo, jsme vlastně točili před tím survivem. Mhm. Jestli jsem to udělal špatně, tak to. Takže, raz, dva, tři. Já si potom vyskrinu, jak ty stromy budou vypadat. Si to bude celkem pěkný. Tak já už to mám. Jo? Já tady dodělám poslední část, tak je to takové šít už na ty lavičky. Aha, ne, počkej, já jsem to, to. Tak to, ještě to nemám. Ne, co? Já vlastně ještě o jedno. Tak a to už budeš mít rychle, to už je pár. No, už to mám. A požil jsem toho listia. Počkej, to se hned pozriem, okolo 1000 to bude. To já už předtím si měl přes 1000. 2500. Jo. A to jsem vtedy 1000. No. 1000 měli jsme začali natáčet, ne? No, já jsem ho vtedy. A jaká máš 2500, takže... Raz, dva. Plart zvládně. Kolik teda? 2000, kolik to tam bylo? 2000, ne, 4500. Tak u mě ještě vládne to listí, 4416. Já těž, kamo. Fakt? Toho kvarcu, 4416. Ty vole. Vytěžený to mám dvakrát, nevím teda jak sice, ale... Já to mám vyťažené, nulakrát. Fakt, ten kvarc taky? Ten kvarc jako položený mám 4416. Jo, to je, já myslím teďka, jak je ten krumpáč, jakoby. Aha, to mám 0. Tak to mám to jistě dvakrát. Nevím teda sice jak. Je to jediný, co mám vlastně s tím krumpáčem i než 0. To je to jistě kvarc, že mám rovnaké. Iluminácia. Pustím za travičku zelenou, jak budeš mať copyrighty na video. Tak, počkej, hej, ty stromy vypadají pěkně. Ui. Dva. Tak a mám to se... No, mám... Fuj, to je hnusté, ty vole, o. Držu mu. Ty vole, jsem si skoro povrat počítač, ty vole. Držu mu. Náhodou, mi se to líbí. Tak daj, ti ho podržím. Ale huby rastou v lese. Nejde. Jdou se pěkný hvězdičky. Tak s těma. Když se nejdím. No ne. Já když se takhle přijdu, ty lety z toho vypadají pěkně majestátně. Takhle se tady hezky sednu do stínu. Hustý, hustý. Pak se mi to líbí ty stromy. Mně ne. Jo.
co tady napsal? Keď budou Vánoce ozdoby stromy. Počkej, já to zase rozjedám. Tak to se ruku posuň. Třeba na druhou stranu, jdej třeba jdej sem, tady takhle, tady. Půjdej tady do toho rohu. Já to jsem na to skoro, ale to je jedno. Sakra, to přeskočil, ukáž. Znova. Já vlastně musím bez rozběhu. Aha. Na Vánoce ozdobit stromy. Jsem tam dal mečtěň. Mečtěň jsem to mě dal. Tak jo, a teďka ty lavičky tady tak, což je, tak já si vezmu to dřevo, to ty schody. Dobré. Počkej, to je jakože takto, takže toto bude, jakože takto, takto. Já ti však budu dávat ty cedulky. Dobro. Tak když tak vytyčuj schody, já budu dávat cedulky jenom. Bereš? Jo. Když dobře zaplatíte, tak jo. Krátka, ty cedulky jsou ve stejné barvě dřeva, to je možná dobrý. No, to jo. Tady mohli přidat jedna devíce třeba. No, to jo, Karole. To se nic zajímá, jaký to potom bude. Co to vlastně nevíme, tak potom už vlastně vychází až Minecraft 2.0. Takže ta nedá jedna desítku. No, ještě budou ty podverzie. Tak jo, to počítám, že to bude ještě po jedna devíce, to bude tak 2-3 roky trvat, než vyjde dva, no, přáním, rok. Počítám, že to bude tak rok, než vyjde Minecraft jako oficiální 2.0. A to se zrovna, jak to tam potom už bude vypadat, je už šílený. Co myslíš ty, jak se to typuje, že to bude vypadat Minecraft 2.0? No, to bude dobrý, myslím, že... A jo. Ten Minecraft 2.0, to podle mě počítám, že to bude něco jako 1.7, to prostě bude nějaký takový update velký. Protože nový biomy, miliarda nových příkazů a takovýhle blbosti. No blbosti velmi ne, blbosti to nesou, vole, co kecáš. No třeba ty biomy nejsou blbosti, biomy byly dobrý, že přidali. No tak co? Šli zase na to trefím, takhle. Já to dám na schod, pod schod, ale prostě na ten schod to nedám. Šli ze traktu. Dobrý, jak teďka budu dobrý, jak ty budu. Jo, kecáš. Ještě někde, ještě tu. To já si myslím, že asi hotovo. Co ty? Nemáš. Kde? Je dám ještě další. Aha. A už to jdeme. To ještě dáváš. Je to, ty vole. Už konec. A jo. Tak já to udělám. Ale tak dobře, já si myslím, že už hotovo teda. Nemáš. Co ještě dáváš? Tak tu, ještě nemáš to celé. To já myslím, až to udělám teda. No. Ha! Moje! Hu! Hu! Moje! Tak, já se natočím, jak Zekir položí poslední cedulku. Dobré. Ne, tu. No už to je. Teda co to? Takže, máme hotovo. No, ty vole, to vzera, to, to vzera dobré. Líbí, líbí. Docela to vypadá tady z výšky, jak jsem já kusíček ještě nad tebou. No teď to vypadá hustěji s těmi stromy. Počkej, já si dělám takto. Jo, to vyzerá hodně dobré, vole. A máme natočeno 13 minut. Neuděláme World Tour? Já si myslím, že tady to můžeme prohlásit. Jo, to vydáme ještě tu lavičky, takto. Tak. Jo, znáš nakonec teda? Tak jako můžeš, mi to je jedno, ale... Tak tam čtyři. Říkal si, že tam dole to dávat nebudeš. Tak to jeba. Jo, tak já to už tak zase budu dávat cedulky. No, nějak zkus vidí. Nedáme spíš ty hlavečky obráceně, aby jako by směřovali ty k fontáně. Tak... Ukáž, tak to. No, za to dobře, ale... Ježiš, on spadne do svý vlastní fontány. No, viděl jsem to na schovu robil, prosím tě. Ale, nekecej. Nekecám, ty kecáš, já kecám, on kecá, ona kecá, ono kecá. Ne, já jsem tam... Ty tam hůl píšeš něco, ne? Tak zde taky nevím, co napsal, káš? To je jedno. Bíjej ty, voďo.
Easter egg som tu dal. Někde. Kde? Někde, na lavičke. Hej, kámo, já mám buknutou cedulku a vyzerá úplně, že je z tmavého dřeva. Káš, vypsklínuj mě to, prosím tě. Kámo. Máš screen? Uh-huh. A tak to... Pošleš to? Počkej. Počkej, a i stať to bylo vidět. No teraz. Kámo. Úplně vypadá to jako... dobře? No. Easter egg. A to jsem našel náhodou, to jsem fakt nevěděl. To jsem prostě chtěl obejít. Já ti potom pošlím ty screeny, ty cedulky, ty vole, ty zra dobré. Okay. Zase, aj tu to mám. Vyskoro se tu se postane. Ty už hráš Minecraft 2.0, ne? Kamo, on další screen. Ty vole, to zra dobré. Ty potom po videu pošleš. Ty vole, tu zra hustu. Kámo, mám teraz obě dvě cedulky, tak to počkej, měl je tady tu dookola. Ty jsi mi to zrušil. Ně! Tak máš aspoň tam ty screeny. Ale teraz to, teraz byly obě dvě cedulky bugnuté. Hej, no. Tyhle to vyzeralo dobré. Ty, vidíte to tady, taky už hraje na verzi 2.0. To je nějaký king, protože máme na verzi serveru 1.7.5. Takže... Chuck Norris. Uděláme vortu, nebo to dáme jako další díl, tady ten dáme třeba 15 minutový. Ako chceš, mi to je jedno. Mně to taky jedno. Tak nisi. Tak dáme to oddělení, asi by to bylo lepší. Tak jo, čili... Tak pojď ukončíme to teda tady ten díl. 16 minutovej. Tak jo lidi, jak mi to teda pro dnešek ukončíme, děkuji vám za schynutí. Tady vlastně vidíte dnešní... No, naši práci. Tam jsme udělali dva stromy. Ježiši. A taky tady teďka udělal hlavičky, já jsem mu pomohl udělat cedulky, čili tento mini projekt můžeme prohlásit za hotové. Ještě jednou vám děkujeme za sklídnutí, to myslím, že už se tady fakt pěkně rozvíjí ten svět. Jej! Co to bylo za zvuk? Jej! Jej! Jo, ježišmarja, on ještě vytuje. Tak jo, a my se s vámi pro dnešek končíme, ještě jednou vám děkujeme za sklídnutí a zase někdy. Ahoj! Čus! Ježiši Kriste, dělá si srandu, řekni to pořádně. Já to nejpnu do té doby. Čus, vole. Rebel, vole. No, aspoň něco.